Tradiční noc kostelů v Litomyšli 2. června rozsvítila světla ve všech 7 kostelích ve městě. O aktuálním rozsahu akce dobře vypovídá to, že oficiální web nockostelů.cz uvádí, že v České republice letos proběhlo 7801 programů. Koncerty, komentované prohlídky, samozřejmě modlitby, divadelní a taneční představení, ale také třeba pečení a ochutnávky dobrot regionální kuchyně. Slavnostní osvětlení největšího litomyšelského kostela, chrámu piaristů, připravilo velkolepé kulisy pro 2 sólová vystoupení sopranistky Ivety Hejdukové. Při letošním 15. ročníku Noci kostelů se v Litomyšli na několika místech programu připomínalo 550 let od narození Mikuláše Koperníka. Třeba zde, v gotickém chrámu Povýšení svatého kříže, který je na dohled od zmíněného chrámu piaristů. Po mši a pečení hostií pro děti proběhla v tomto kostele přednáška Koperníkem to začalo, aneb procházka světem vědy a víry. S možná nečekaným dovětkem, že Koperník a další velikáni nám ukážou, že věda a víra nejdou proti sobě, ale společně ruku v ruce. Přednášku o vesmíru vedl známý český astronom Karel Bejček. Byla o tom, jak začínala astronomie v podobě Koperníka, Keplera a Galileiho. Potom jsme se podívali do současné doby, jak to běží, a končilo se posledním výkřikem v astronomii, což je Webův teleskop, infračervený dalekohled, daleko největší, jaký kdy lidstvo mělo v rukách. Já to teď můžu hlídat jenom přes internet, ale na to zůstávám koukat. No, jako dítě už jsem se staral trošku o tu astronomii a tak dál. No a pak jsem pokračoval, nejdřív jsem studoval jaksi svůj obor elektroniku, dělal jsem ve špitále, ale chodil jsem na hvězdárnu a tam mě zůstala do teďka. Jsem vědecky zaměřený člověk, strašně rád zkoumám všechno, co souvisí s přírodníma vědama, zvláště teďka s medicínou, ale astronomie mě taky zajímá. Zaujalo mě třeba, jak se vlastně zjišťuje, z čeho jsou planety. Ono se to zjišťuje pomocí toho, jaké přichází záření, a pomocí té vlnové délky se dá zjistit, jestli je z vodíku, helia nebo třeba z vody. Kromě přednášky máme po všech kostelech Litomyšli křížovku pro děti, ta je právě taky zaměřená na Koperníka. Já vám prozradím tajenku. V tajence vyjde slovo heliocentrismus, což je právě teorie, se kterou přišel Koperník o tom, že planety obíhají nikoli kolem Země, ale kolem Slunce. Další programy už nejsou úplně ke Koperníkovi. Je to například taneční vystoupení tanečního oboru ze základní umělecké školy pod vedením paní učitelky Pavlíny Lipenské, a nebo třeba adorace scholy, která bude následovat. Jiné programy v kostele rozeslání svatých apoštolů na špitálku. Máme třeba program tvoření pro děti, které je teda taky zaměřené na vesmír a na Koperníka.